Stojíme před stupní vítězů a já mám u mikrofonu ředitelku závodu 12. ročníku podzimského poháru v krasobruslení. Jak se vede krasobruslení v Roudnici a jak dnes probíhá závod? Dobrý den, závod probíhá, řekla bych, hladce, jak už jste zmiňovali, to 12. ročník, takže už to máme nacvičený, pořadatelé, každý zná svoji funkci, takže to běží jak má. Všechno běží jak má. Kolik máte žáků nebo kolik máte závodníků? Závodníků bylo přihlášených 172, dva nepřijeli, dva se nedostavili, takže celkem 170 a z toho je 31 našich roudnických závodníků. Dá se říci, odkud nejdále k nám jezdí? Víceméně z celé České republiky, nebo spíš z Česka, a řekla bych nejdelší asi Karlovy Vary, Milevsko, Budějovice. Naše zastoupení je poměrně silné. Můžeme jmenovat, kdo je vaším takovým horkým želízkem? No, tak určitě největší favoritky jsou velké holčiny v kategorii žačky A, to je Karolína Marková, Kateřina Hospodková, který už jsou zkušený závodnice. A to jsou ty, které vozí medaile? Vozí medaile víceméně každý závod. Dnes je to tedy, jak jsme řekli, 12. ročník, už je všechno zaběhlé. Jak se vlastně daří krasobruslení v našem městě? Krasobruslení v Roudnici se daří, město nás podporuje, nějaký sponzoři, takže, jak jsem říkala, účast jakoby základna krasobruslařská je široká, takže důležité asi, že tu máme zimní stadion, to je asi základ. No to určitě. Neperete se o let z hokejisty? Tak samozřejmě, to je věčný boj a problém, myslím si, v každém městě, že hokejistů je samozřejmě víc. A mají na sobě chrániče a vy přeci jenom jste trošičku subtilnější postavy. přesně tak, jsme takový jako křehčí dívky, takže ale dáváte to. Ale jo. Takže na konci, odlešili jsme to, ale nakonec dohodnete se, máte dost prostoru tady na trénink. Jo, ano, určitě. Máme tréninky každý všední den, včetně soboty, takže já si myslím, že podmínky víceméně vyhovující. Když si povídáme o tom, jak se daří krasobruslení, kolik máte vlastně, nechci říct, reprezentantů, vůbec členů, kteří docházejí a kteří chodí sem na led, na roudnický led cvičit? Závodících dětí máme 35 a 8 trenérek, takže docela dost. Kdyby si někdo chtěl zkusit, je to těžké? Není to těžké, stačí mít brusle, odvahu a chuť mezi nás přijít. Pokud někdo teda získá chuť, bude mít odvahu, sežene brusle, kdy má přijít a jak to má udělat? Může mě zkontaktovat na telefonu nebo na e-mailové adrese, která visí na našich webových stránkách, a nebo stačí, když přijde jakýkoliv všední den, od 3 hodin jsme tady, a jakýkoliv trenér mě ho odkáže na mě nebo na vedení a vždycky se dohodneme. Takže lze přijít a lze si to zkusit, lze v podstatě se stát členem vašeho dílu? Určitě. Máte limitováno počet členů, anebo máte velkou rezervu? Zatím to limitované není, samozřejmě největší limit nebo hranice je taková, aby nebylo těch dětí na ledě příliš, protože potom ty velké holky už si prostě nezabruslej, ale ještě je to únosný. Kdy je dobré začínat s krasobruslením? Ideální věk je okolo 4-5 let. A musí mít vlastně to dítě nějaký základ? Aspoň v bruslení třeba, nebo se všechno naučí tady? Není potřeba, všechno se naučí tady od prvních krůčků vlastně až po krasobruslení jako takový. Možná by bylo dobré ještě také zmínit, že je to svým způsobem takové odříkání pro rodinu, protože ta podpora z rodiny, na to by se měli rodiče připravit. To určitě, je to jeden z nejnáročnějších sportů, co jsem kdy poznala, ale zase z vlastní zkušenosti musím říct, že se to vyplatí prostě do toho zainvestovat nejen čas, chuť, peníze, protože to přináší potom ovoce. Já děkuju, teď už vás nechám být, závody běží, ať se daří a na některém z příštích ročníků zase naschranou. Děkuju, naschranou. Největší jedničku.
Vysílko.